Mente, ono konečně prší, vidíš to? Láva. Konečně, nesněží, ale prší. K čemu nám to je dobrý? Cože, k čemu je nám to dobrý? No to je dobrá otázka, všimno. Jako konkrétně teď se naplňujou momentálně v reálném čase oak kaldor, oak pro nádoby, který nepotřebujeme, protože už tady máme nekonečný pro odbory. Takže to vlastně úplně na nic, je to vyloženě jenom estetický. Jo, a... jo, ale vidíš to, fakt se to naplňuje. Ano, ano, naplňuje se to. Mimochodem, a jestli jste viděl minulý díl, tak byl u Menta. Každopádně teďka jsme se přestěhovali a už máme novou bázi, tady jsme se postavili nový stromeček. A jak si můžete všimnout, tak už se sem nevede ani cesta, protože jsme ji vymazali, jelikož se nám nelíbila. Už se tam neplánujeme vrátit, kdo by chtěl jít do biomu, kde sněží. A máte mimochodem, mě se strašně líbí ten strom tady, je fakt krásný. Je hrozně krásný, je to taková dominanta našeho lítajícího ostrova. Jože, jako kdybychom se na to podívali z dálky, tak to vypadá dobře. Každopádně, co je dneska na plánu? Chceme se posunout trošičku dál, jelikož minule jsme odemknuli jednak tenhle strom potřebujeme, protože jestli se nemýlím, tak... O, kamo, jak dostaneme ty leaves? Já jsem se to teďka uvědomil, kamo, potřebujeme ty viny nějak vyfarmit. No, ty bychom museli mít nůžkama. Ne, kamo, počkej, to půjde sem. Pojďme to vytěžit, tady tohle. Já si myslím, že to určitě bude nějak jednodušší. Abychom vám to vysvětlili, my potřebujeme teďka momentálně vyfarmit tady tohle, abychom si mohli udělat postele. Já bych rád měl postel, abychom tady nemuseli hrát přes noc. I když je ta noc je tady krásná, tak přes den se prostě trošičku líp pracuje. Jako jak je tady ta fialová noc, tak mi to nevadí tolik. Mně to taky nevadí, ale třeba teďka prší, jo, a řekne si, hele, já nechci, aby pršelo, jdeme se vyspat, jdeme to prospat. Tohle. Okay, ale pod tím stromem neprší, nice, ta krása. Pod stromem neprší? No jasně. Super, a jo, jako dává to smysl, že, to je naprosto krásné. Tady máme jako ukryt. Jsem zvědav, jaký treehouse se tady uděláme, mimochodem, já jsem zde ve solo sérii udělal fakt velký treehouse, počkat. Pojď, tancuj, nádhera. Nádhera, tak jo, teďka to pokácíme, řekneme tomu s bohem počkat, víš co, jak správný lumberjack, já půjdu první nahoru. Tak, z vrchu hezky začít. Sakra, je to klouže. Tak a pojď, je to klouže, čili já zkusím tady tohle vyfarmit, ono by z toho měl teoreticky něco vypadnout, ne? Ono z toho nevypadne, ale to, tím to co takova, že jo? Povídej. No, my ten strom vlastně nemusíme mít vůbec na hlíně. Tady ten náš posvátnej. Jako nepotřebujeme, ale nech ho na hlíně, ono to vypadá pěkně. Udělal jsem už jinou platformu. Wow, to vypadá hrozně. To vypadá hrozně, to nemůžeme. Vypadá to příšerně, ale tak udělej jednoduchou věc, vem tady to dřevo a vyměníme to za to. Kamo, já nemám už sekeru ani. Ach jo, já vůbec už nic nemám. Hele, budu se podívat, jak se dělají vines. Natočíme vine, mente. Asi tak dlouho. O 6 let později. Jako jo, no. Ale můžeme natočit TikTok. Oh, TikTok, jo. Kamo, já jsem spíš jako vine type, jo. Viner jsem spíš býval, jako pamatuju si to. Kam, co tady tohle vůbec? Proč tady máme vůbec žaludy, kam můžeš to vysvětlit, když tady vůbec na nic nepotřebujeme? Hele, já vím, no, já vím. Chceš vidět zázrak, kamaráde? Pojď se podívat, co jsem tady vyvěsil pěkného. Vidíš to? Jsou to jungle stromy. Ano, přesně tak. Když je vysušíme, tak z toho konečně budeme mít věc, kterou potřebujeme, co jsou vajny. A jestli máme 3 bone mealy, který máme, ano, máme 3 bone mealy, to je super. Počkej, tak jo, zkusíme. Ono teda to asi se úplně nevysuší, když teďka prší. No ne, to není, jakoby, když prší, tak leje a to znamená, že není úplně ideální čas na sušení. Ano, ano, přesně tak. Kamo, mě tady furt mluví do toho ten narrator, mě to začíná trošku už frustrovat. Počkej, ty potřebuješ vypnout narrator? Ano. Escape options, music and sound a voice speech. Tady na nulu, aha, ne, nebo... já jsem to totiž zapl úplně někde jinde, tak já jsem vůbec nevěděl, že to tady je vypíná. Dobře, fajn, děkuji. No, zjistí, jestli to pomůže. Já jsem to někde totiž omylem klikl, kámo, a tam bylo, to je jedno v tenhle moment, hele, kámo, já teďka dělám nějaký, já tady předávám nějaký další saplingy, mimochodem, rozdělal bych čestku, kde budeme mít saplingy, a rozdělal bych čestku, kde budeme mít zbytek, jako kdyby reziny a takovýhle věci. Udělal bych třeba jednu čestku čistě na rezin. Udělal bych jednu česku čistě na žaludy a jednu na saplinky, chápeš to? Je to dobrý rozbržení, ne? Za mě to je jako rozumný za mě. Protože kam my to nenarveme všechno do jedné čestky, my to potřebujeme nějak jinak, že to máme teďka takhle. Okay. Mám tady trošku bordel, já se to přiznám. To máme to fakt a teď. Už máme vajny, kamaráde, no a tady máš jeden vajn. Já potřebuji jenom jeden, ten druhý byl jako dárček pro tebe. Nice, a k čemu nám ten vajn je? Počkat, můžeš se teďka podívat na stůl, jestli se teďka díváš na stůl. Okay, dívám. Díváš se na stůl, dívej se stále na stůl. Takže prosím tě jeden normální jungle, počkat. Prtele, kde to vůbec je? Tak, ano. Tak, tada, máme cotton sapling. A co vznikne? Oh, nice! Konečně, no, furt to mluví mimochodem na mě. No, jo, máme cotton sapling. Vydrž. Dobrý lidi, ment mi poradil, už to konečně funguje. Kamo, teďka by teoreticky tohle mohlo růst trochu rychlit, že? Kamo, já jsem neviděl to tvoje video předchozí, no. Ale neříkej, že ti tam celou dobu mluvil. Ano, oni by se tam úplně všechny achievementy mi říkal, úplně všechno by říkal, co by mohlo říct.
A proč to vadí, kámo? Možná to někdo chtěl slyšet. Ok, ok. Jsi hejter, žerav hejter. Dobře. Tyhle věci můžeme zahodit pryč. Důležitý je, že teď máme vlněný strom. Au! Yes. Tady je, krasavec jeden. Vyděžíš ho? Já na to nemám. Ok. Já to nemám už nervy. Kam potřebujeme grout. Nevíš, jak se dělá grout? Jo, víš. Potřebujeme gravel, kamo, tak tohle bude komplikovanější. Dobrá, lidi, už vím, jak udělat, jak se dostat k železu. Každopádně tohle bude trošičku těžší. OK, potřebujeme gravel a potřebujeme sand. Zkusíme udělat gravel a sand, mente. Takže, jak uděláme sand? No, z písečního stromu. Musíme vypěstovat hodně písečných stromů. Dobrá, takže a gravel úplně stejným principem, že? Yes. Hele, uděláš další dvě dřevěné sekery? Můžu, OK, udělám. Počkat, koton tady schovám. Takže potřebujeme gravel a sand. Tam jsou právě i stringy. A jo? Nice, to je v pohodě, kámo. Hele, a ty z 9 stringů uděláš jednu vlnu. Jo, takhle, až bylo, že mě, tak to je dobré, to je dobré. No, tak si tím pádem můžu už konečně udělat ty? Postole, jasný. Ano, tak tady máš dvě sekírky. Hej, díky. A pojďme, kámo, těžit. Pojďme těžit tohle, no. To lidi, tohle bude možná trošičku malý grind, každopádně potřebujeme. Mám ti to vůbec říkat, kámo, kolik jí potřebujeme? Čeho? Těch věcí, počkat. Jako toho písku, nebo? No. No tak to musíme zasadit písečný strom, ne? Potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát... A ještě clay potřebujeme, kámo. Takže 7x no, clay, 7x sand a 7x gravel. OK. Ambiciozní projekt, že? Dost ambiciozní projekt, ale zase budeme mít hodně dřeva. Přesně tak. Jo, to je pravda, budeme mít dřevo. Ale to je super lidi, cokoliv co tady vyfarvíme, tak dostaneme stáhle dřevo. Jako chtěl bych už ale lepší sekirku, kámo, tohle mě fakt štve. A teď jsem to říkal a ty, kámo, ne, to je zbytečný, abychom dělali kameny. Nebudem, šetříme lidi, šetříme dřevem, já si budu možná, že ze dřeva se dají udělat lepší věci, šetříme dřevem, šetříme úplně vším. No, jako dřevem zrovna šetřit nemusíme, to je třeba jediná surovina tady, který nebo mám jako udělat až ty univerzály, no. Jo, jinak, kámo, nemusíš tohle vůbec to, jenom kácej, kámo, kácej a dělej nový. Jo, potřebujeme hlavně, kámo, no i když, kámo, potřebujeme i ty acordy, že? No právě. Jo, tak a ty padají jenom z tohohle. Ne, padají ve všech případech, akorát mají trochu menší šanci, no. Ale potřebujeme, čekaj, já to zkusím tady nějak tak zhromáždit, sandu máme hodně, jako... A jakoby co se teď snažíme vyrobit, abych to pochopil? Snažíme udělat si stůl, na ten stůl potřebujeme speciální briky, abychom se mohli posunout dál. Počkej, stůl? Stůl, je to speciální stůl, ze speciálního materiálu, který se dá udělat jenom, když vypečeš prostě... Počkej, chápu to správně, že to děláš, že potřebujeme stůl. Potřebujeme stůl, jako... Ano, prostě stůl. Jako stůl. Ale to je stůl ze speciálního materiálu, kamo, to není tak nějaký stůl. Ale prosím tě, řekni mi, že to není jenom designová věc. Ne, není to designovka, kamo. Tohle doslova potřebujeme na to, aby jsme se dostali k diamantu. Tohle je Fyzicky jediný způsob, jak se můžeme dostat k diamantu, kamaráde, takže tancuj. Okay. Dobrá, tancuj. Tak já jdu tancovat. Tancuj, už to mám. Hele, potřebujeme 7x, tak já začnu asi dělat ty bloky, ne, pomalu. To možná bude asi nejjednodušší, já teda vezmu si ještě to. Máš jaký žaludy? Jo, určitě. Který? Clay? Všechny. To jsou clay, sand, hele, já ti dám všechno, co mám. Dobrá, takže na sand potřebuju, jo, jak se to dává, jo, už vím. Čau, ten deště hrozně otravnej. Je takový otravnej, že? Strašně dlouho hlavně už prší mi přijde. No, vím, no, to je prostě občas, to občas satíhá. Kámo, potřebujeme 7 těchhle, OK? Jako kámo, bude to těžké. Hele, potřebujeme ještě 2 sandy, v pohodě. To není až tak moc. A potom potřebujeme hodně gravelu. Gravelu, kámo, potřebujeme o dost víc. Takže já ti tady dám už nějaký rovnou gravel saplingy. Kámo, okay. To bude větší průsar, ty gravel saplingy. Dej si teda ještě gravel vedle toho. Jo, já začnu tohle těžit, ať to opadává. Protože to vždycky strašně otravný, jak dlouho to trvá, než to opadne, kámo. Jo. Co mě štve. Jako máme zatím jenom jeden gravel, no. To je fakt málo. Kámo, to je extrémně náročný. To je hodně málo, počkej, zapomněme si, nemám ještě, ne kámo, už jsem všechny vybral. Já jsem dostal všechno vybral, co jsem mohl vybrat, no. A potom ještě clay, kámo, potřebujeme, ale clay máme dost, mám pocit, máme 6 clay, potřebujeme 7. A jeden clay dokážem vyrobit, ne? Jo, jeden clay, tak já zatím vyrobím jeden clay. Nádhera, kámo, tak tohle bylo rychlý, tohle, ten clay, kdyby však došlo jako clay, tak to je super. To by bylo krásný. Ale bohužel takhle nefunguje život. Dobrý, takže kleje jsou připravený, takže potřebujeme ještě ten zbytek. Kolik potřebuješ toho gravelu? Hele, jeden sand a 7 gravelů, ne. 7? 6 gravelů. Jak si jako máš nějaký acordy, tak mě dej. Takže to potřebuješ 24 gravelových těch, tak tady máš 14. Jo, to jsou třeba ještě podle mě 3 stromy, max. A máme ještě ten sand jeden? Jo, tady máš 12. Ty vole, kámo, tak ono to nejde až tak pomalý. Já řekl, že to bude horší. Ne, jako to půjde. Hodně v pohodě. Tancuj. Gravel. Tady to máme a ještě kamo. Tancuj. Okej, okay, ten prostě neporoste, okej. Okay. Beru to. Nechce se mu?
Stydí ne se sebou. Víš, kámo, možná nějaký traumatizovaný zážitek z dětství, kámo, možná nechce vyrůst. Jop, takže máme tyhle dva. To znamená, teďka se můžeš podívat, kamaráde, zase do, na table, který je zase úplně na hraně, já vůbec nechám, co tohle děláme. Tak a tak a tak, yes! O, oh, ne, z toho jsou jenom čtyři. Ne, počkat, aha, z jednoho jsou čtyři. Pff, tak jich máme dost, kámo, to jsem teda nevěděl. Jsme farmili tady úplně zbytečně teďka. Ne, dělám se srandu. Cože? Hele, nebylo jich potřeba tolik. Okay. Nebylo jich potřeba tolik, to je jedno. Ale podívej, teďka ten grout dáš sem a pojď, překopíkáme teďka grout. Okay, a my máme 24. Teďka vypadne první, šup, ten beru. Nějaký briky, jasný. Ano, to jsou briky, to jsou takový černý briky. Jsem jich 7, kamaráde. Mimochodem, mente, uděláme tady trošku větší systém v tom. Oh, no, česka, konečně kámo. Pořádná česta. Ano, ty ano. Vole, to jsme potřebovali, že? Jako sůl. Tak jo, dobrý, kámo, ještě jeden poslední. Já bych ten zbytek už vytáhl upřímně. Já nevím, jestli to totiž budeme potřebovat. Okay. Takže ježišmarja, já jsem to zrušil. A podívej, a do těchto čestek budeme dávat jenom prostě tady tohle na žaludy, to je na saplingy, jo, a budeme to tam držet, kámo, ten systém. Nebudeme okay. Tam dávat vůbec nic jiného, kromě těchto věcí. Takže jestli u sebe máš cokoliv, co tam chceš dát, tak to teďka můžeš dát, ale zbytek jako bordelu, se kterým prostě nevíš, co máš dělat, tak to musíš naflákat jinam. Dobrá lidi, každopádně, díval jsem se na internet a musíme potřebovat trošku víc cihel, kamaráde. Kolik? Jako, myslím si, že můžeš pokračovat v tom těžení, protože... Pak? Okay. Jo. Já kámo nevím kolik přesně, ale bojím se, že to bude to hodně. Takže clay a sand. Ano. Dobrá lidi, a díval jsem se zase na internet, protože mě tohle přišlo nějak extrémně komplikovaný a ono to vlastně není až tak komplikovaný, my akorát nevíme, co máme přesně dělat. A jo, potřebuju, mente, potřebuju víc kleje, kamaráde. OK. Kolik máš kleje? Já shiftuju. Hej, podívám se kolik mám. Kleje mám 21 rezinu a 16 acornu. OK, to stačí, my toho tolik zase nepotřebujeme. OK, nice, to rád slyším. Dobrý, a na, tady máš ještě, a můžeš to rovnou dát přepíkat? Je to nám stačí tak málo? Ne, chceme víc, kamaráde. Tady máš další. A že to dej dáme přepíkat úplně všechno, kamaráde. Úplně všechno okay. Tam nervy. Tak mimochodem tady tohle není úplně efektivní způsob, jak to spalujeme. Říká tam možná něco jiného, že? Jako chtělo by to uhlí, ale no. No tady tohle aspoň ne. Nebo myslíš, že to je stejně rychlý? Já teďka se přiznám, že nevím. Každopádně, jako když se teďka podíváš do workbenche, tak teďka, když uděláme tady tohle, tak dostaneme bonsai pot, který teďka hodíme tady na zem, kde chceš mít svoji bonsai zahrádku, kamaráde. Je tady nějaký specifický místo, kde chceš svoji bonsai zahrádku? Bonsai zahrádku, nemám asi nutně místo, který bych potřeboval. Hele, já ale... bych to dal třeba mně se to líbí tady takhle, když se podíváme u bazénku, co? Jo, tady takhle. Že bychom sundali tuhle břízu a dali bychom si tady třeba takhle bonsai. Přemýšlím, že bychom to dělali zatím tady. A nebo, OK, dobrá, dáme provizory. Kaj, a takhle tam takhle dáme dread. OK, do toho, zmizí nám teda jeden dread, což nevím, jestli je úplně v pohodě. A teďka, když se, jestli se teďka nemýlím, tak máš ještě ty kleje někde, nebo ne? Clay saplingy. No, clay saplingy, počkej, jo, clay saplingy podívej, mám. Podívej, kamo. Jak to pomalu roste, vidíš to? No, prostě to nezrychlíš, kamo. To nezrychlíš, se u toho nemůžeš tancovat. Každopádně, pojďme jich udělat trošku víc. A bohužel, kamaráde, tady prostě čekáš. To je hustý, ono ti to roste před očima. Yes, přesně tak. Na co dáme bonsai? Potřebujeme na to, na listy potřebujeme bonsai. Dobrá, mente, máme první, kamo, první okay, bonsai. Nice. První bonsai, první kliknutím, čus. A. Počkej, jako fakt, to je takhle jednoduchý. Ano, je to takhle jednoduchý, my jsme strašní volové. A takhle z toho farmíme. Ano, nezapomeň tohle říct. Každopádně, potřebujeme na to, potřebujeme teďka listy z toho, potřebujeme teďka z toho listy, kamo. Takže to vyroste. Máme ještě nějaký dread? Nemáme, že? Jo, takhle jednoduchý, no můžeme vzít tady z toho nějaký, že jo? Dáme tady clay saplingly. A tam jde o to, že tady tohle ještě není úplně ta ultimátní forma, ok? My potřebujeme teďka si udělat trávu, jestli chápeš. Potřebujeme, aby to bylo zelený. Ok. Takže v ten moment, jakmile tady tohle dofarmíme, my potřebujeme, aby nám dropli z toho listy. A máme první vidíš tyhle listy? A teďka na listy, jestli musíme udělat první teda, máš ještě jednu hlínu, kámo, budeme tady muset hodně hlíny, to bude bolestivý. No, pojď, mám tady. Ale uděláme si, hoď to tam, uděláme hlínu, uděláme si teďka mat, blato. No. Ok, a teďka podívej. Tada! Ne! A podívej, a počkej, to není všechno, kamaráde, je toho víc, se cítím jak nějaký takový ten prodejce. Počkej, takže my můžeme normálně. Pojď, kamaráde, a teď čum, jak to rychle to bude, to vole, teďka, pojď, dáme tady závod, a nemůžeme, počkej, dáme ne, tady závod. Ty to nechápeš, tady pojď, jak to rychle roste, kámo, vedle toho. Chápeš to, že... Takhle se nám můžou začít spavnovat zvířata, když jako uděláme jeden blok trávy a spoustu hlíny no a jasný, uděláme jasný, tady jo? Prostě nějaký políčko. Dá se říct, můžeš takhle farmit dirt bloky, no. A kamo tam jde o to, že ty to jenom takhle bum, sfarmíš a máš z toho prostě věci. A kamo furt, to nepřestává, vidíš to? To jenom zasmíkáváš, jako kdyby se dá říct. Tak chceme tam hustý. Dát nějakou jinou? No já nevím, co zrovna teď potřebujeme. No jako asi drty chceme, ne? Chceme udělat hodně bonsai. Ne, počkej, chceme kleje a chceme drty. No, jako za mě asi jo. Počkej, tak ještě tady dáme.
Počkat, jo, máme další listy, kamo, tak podívej. A teďka jenom, opět, a čo, a teďka budeš takhle duplikuješ, to je strašně broken, ty z jednoho drtu uděláš tady jich několik, kamo. Protože ty potřebuješ jenom listy, že jo? Yes, oh shit, pojď, tak to je a pojď se vidět se taky, kamo, pojď, no, tady máš. A tohle mám po... Oh, no, tak to je, tlačítkem. Kamo, to je mindblowing, kamo, ale absolutně. My jsme profíci, teď jsme, kamo, dej to sem, dopravím tlačítkem na ten stůl, yes. A kamo, tady bych dal dirt, ne? Nebo ne, nepotřebujeme dirty, kamo, potřebujeme, aspoň no, jednu bych dal. No, se nám budou asi hodit. Hele, kleje potřebujeme každopádně hodně, protože chceme víc bonzají. Tohle, počkat, tohle. Ale jak se to, můžu, já zkusím jdu zničit, kamo, mě to zajímá, co to udělá. OK, takže spadne z toho normálně ten blok, ale... Zničí se nám bonsai. Spadne z toho blok, ale zničí se nám bonsai. OK. Já jsem třeba tohle chtěl vědět. Já nevím jak ty. Jako nečekal jsem to, ale tohle se nám tak moc ušetří čas. Zašmikávej. Tohle nám tak moc ušetří čas. Kamaráde, staráš se o naše bonsaje? Počkej, a čím šmikám? Pravým tlačítkem. Jo, sekirkou. A když tak za tebou vytěžíš ještě tyhle věci, já na to nemám tu lopatku. Takže kleje sázíme, za tebou, jo? Za tebou, prosím tě. Jo, jasně. A nějaký dirt block, kamo, teďka bych tam zasadil dirt block do toho jednoho. Chceme dirt block, cokoliv, co potřebujeme, kamo. Hele, já bych potřeboval, poslouchej, uděláme jeden sandovej, uděláme jeden dirtovej, uděláme jeden, protože dirt potřebujeme hlínu, protože ty hlín tady není bohužel nekonečno. Kamo, pojď, máš ještě nějakou mat? Máme, yes, kamo, to bude dobrý, pojď, čum. A pojď, další list, máš nějaký listy, proměň to, když tak v bloky. No, jo, mám. Pojď, kolik máme kleje, vidíš to, kamo, kolik se nám toho kamo, tam přepíká? To tak teď jsme úplně zvrátili jsme, tu hru. Kamo, počkat, zašmikneme. To je skvělý, kamo, to prostě z toho máš. To je tak, to znamená, že my můžeme reálně začít dělat pole. Mhm, a pojď to prostě jako, kde se nám budou spavnovat zvířata, budeme mít jídlo a všechno. No a hlavně uděláš bonsajovou farmu, že jo, obří. Tady tohle, kamo, všechno můžeme poslat pryč, tohle je jako... Kamo, tohle je úplně strašně zlepšila, že z ničeho nic teďka. Jo, mimochodem, a když dáš knížku, počkat, ne, broken, a když dáš do toho... můžeš si opravovat, mimochodem mají toolkit. Já upřímně teď nevím, na co farmíme, jako co potřebujeme, my potřebujeme cihly teď, hele, nebo... potřebujeme ty černý cihly, kámo, potřebujeme tyhle, tady tyhle, kámo, ty seared bricky. Což znamená, že farmíme clay prostě. Farmíme, potřebujeme sand, potřebujeme clay a potřebujeme, co je ta poslední věc. Teoreticky, kámo, bych možná ještě udělal jednu furnace, ale nevím, jestli to zbytečná, není zbytečný čas. Asi, hej, uděláme, kámo, teďka clay chceme nafarmit, protože chceme, kámo, co nejvíc prostě fyzicky, co to jde, těch clay potů. Tak já tam dám hlínu, dobrá. Nebo ne? Já si myslím, že to je teďka logický. Chceme teďka, kamo, na tady máš další klej. Chceme, kamo, co nejvíc bonsai. Protože pro nás čím víc bonsai, tím líp, ne? Tím jsme efektivnější. Tím jsme efektivnější. Takže chceme tady, kamo, Miluchar, jestli máš, jo, mám tady listy. Ne, když tak z toho listí, kamo, já ti tady zaplentím další ten, nebo ty máš asi nějaký u sebe, že? Já to roste automaticky, ty to nemusíš ani sázet. Ne, nemusíš, kamo, no to jak má to jedno pletneš, tak hotovo. Kamo. To je dobrý, co? Počkat, tak jo, hlídej si teďka stromečky. Hele, já teďka pracuju, jestli máš nějaký reziny, kámo, tak můžeme... Máš ještě nějaký clay resin? Asi ne, že? Drobně ještě tak ty všechny žaludy a reziny, resin co mám tady. Všechno, co máš, kámo, tak mě můžeš dropnout. Kámo, to je pojď na to, pojď na to nás čeká. Vidíš to? To je úplná šílenost. Jak to na mě čeká, to je kámo. Jako jenom sklízíš, jenom sklízíš. Tohle je naprosto úžasný. To je tak strašně těžká hra, man, to máme fakt těžký život, že? To je, jako tohle je fakt dobrý. Hele, no tady máš ještě tak další, můžeš lopatkou je vzít? Tyba, to je strašně rychlý, vůbec nejsem na to zvyklý. Ach jo, mě to trošku frustruje, že jsme na to přišli až teď. Ale přišli jsme na to je ta důležitá část, už nám to nemusíte psát, už nás nemůže... Hele, lepší pozdě než vůbec, jak se říká, že jo? Přesně. Tak tam no, tady máš rovnou další věci. Jo, házej. No tady máš, kamo, rovnou tam dej, počkat, klej chceme, nebo jaký chceme? No, záleží. Ty víš, co všechno potřebujeme. No, chceme ještě možná, jo, už tam možná bych dával gravel nějaký. Dáme taky gravel, ok. Tak to těž, hele, co tady máme? Tady máme clay, tady je sand, a tady je gravel. Super, dáme ještě jeden clay teďka, protože clay potřebujeme jednak na stavbu a jednak potřebujeme to, kamo, z clay se dělá strašně moc věcí, chceme jako toho udělat co nejvíce ideálně. No a my si uděláme cihlový barák. Máš ještě nějaký drt? Jo, já si cihlový barák, kamo, britský. Tak si ho tam dej a tam dej ještě nějaký clay, kamo, jestli máš. Nemám žádné, já jsem okay. Ti to nechal pozbírat. Jo, tak já ti ho tam nevypaluješ teď akorát nic. Nevypaluju nic, jo, tak tam dám rovnou další. Já se snažím teďka jako to nějak jako zrychlit, akorát máme málo rezinu, kámo. Jako jediný, co mám pocit, že to dropuje trošku méně věcí, ale jako rozhodně je to rychlejší. Jo, no tak to je jasný, ale zase nemusíš to prostě jako nemusíš shiftovat, nemusíš... Je to, kámo, to je, a podle mě potom to můžeme aj nějak automaticky udělat nějakou sklizeň. Já když tak to tam všechno lupni. Stopro, to půjde. Tak hotovo. Dobrá, mente. Hele, já tady teďka zatím budu dělat další ty. Kámo, to je skvělý, hele, počkat. Máš nějaký clay reziny? Asi už nemáš moc u sebe, že? No, teď u sebe asi nemám žádný, tak, ne. Prostě, já jsem dělal všechny hodil. Tady máš ještě tak další tyhle. OK. Tady, kamo, začínáme. Počkej, leaves, co uděláme s leavama? Rovnou tam šoupni ty, co máš u sebe. Ty clay. OK.
Hele, já tady, já tady zatím udělám si trošku pořádek v inventáři, protože tady mám fakt bordel. My tady zatím přepíkáme, protože já se snažím dělat víc cihel, to je doslova jediná věc, co teďka se snažíme udělat. Chceme to tady prostě zefektivnit, tohle je doslova ten nejjednodušší způsob. Dobrý, kamaráde, takže, máme ještě nějaký dirt bloky, já doufám, že jo. Kámo, tak teďka, pojď na to, co nám teďka tady vznikne. Bum, bum. Oh, můj bože. Ještě jeden, neskončilo to. Máš ještě nějaký dirt bloky? Jo, já mám, počkat. Ale nemám tu, to asi máš u sebe, že? Naplníš to zase vodou? Okej, a vezmu si kyblík. Tak ze 4, hej chápeš, 4 ty vole uděláme z tohohle. To je nádherný, to je prostě naprosto nádherný. Hele pojď, tady a teďka do toho dáme co? Já bych do toho dal možná asi už jeden clay, jeden gravel. To je krásný kávo. Hele, jsem to zašmiknul. Jako musíme to potom doplňovat, to je jediná nevýhoda. Jako že to prostě občas vyroste a občas ne? Aha, občas mám pocit, že to přestane. Jo, ale padá z toho méně saplingu, kámo. Jako o dost věcí z toho padá méně. Je to jako... Je to zrychlený, ale. Takže je to zrychlený, já se bojím, že třeba ty saplingy, já nevím, jestli ty saplingy dostanu totiž zpátky. To nevím. Kámo, pojď na to naší farbičku. Dobřečka, ne, to všechno vezmu. A je, ne, kámo, ježíš, já už vím proč. Proč? Třeba na to zmažnu pravím, že jo? Když to není vyrostě a zmažeš na to pravím. A tak to zruší. Tak přesně tak, tak to zmizne. Tak kámo, pojď, sfarbi to ještě jednou, no to je nádhera. Hele, krásně nám to tady farbí, kámo. Já si myslím, že to budeme muset trošku připravit víc příště. A máme tady i jo, ještě tady doděláme. Úplně na závěr, než se s váma rozloučíme. Tady to máš to všechno za tebou. Naházal jsem ti to? Jo, oh shit, kámo, tak to je strašně odvěcí. Já to potom budu se teda všechno probrat. Kámo, 50 ikonů děláš si prdel. Tak to jo. Počkat, tady dáme ještě, tady ještě máme, tady blato. Takže, a tady bych dal už sandy, kámo, tady už bych nedával kleje. Mám pocit, že kleju máme fakt hodně, takže teďka tam dáme sandy. Tak, okay. Tak, super. A teďka je opravdu jenom čas, aby jsme čekali, protože budeme potřebovat sehnat gravel, to si připravíme na příště, dáme gravel. Sehneme dost věcí a budeme se přepalovat cihličky. Jakmile si uděláme dost těch černých cihliček, tak začneme ze smeltra, který budeme potřebovat na to, aby jsme si prakticky vytvořili cokoliv v téhle hře. Je to taková ta základní věc, je to hodně drahý, takže na to budeme potřebovat hodně materiálu, ale ty tady seženeme. Takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám se tady líbilo, nebo jestli byste chtěli víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodně odběry na naše kanály. Příští díl bude samozřejmě opět Dumenta, ale širou díky. A zatím čau. Mějte se, čau.